Tak lidi, bouřka nad Libercem, respektive někde v dáli. Dal jsem vám to na 60 fps. Zkusil jsem to namířit, aby to mířilo tak nějak správně. Snad to vychází. Já to tamhle šoupnu ještě, aby to bylo uprostřed obrazu tohleto. Ne. Sednu si tady a koukám bezpečně na lůžku. Ale při těch 60 fps by to mělo být trošku lepší. Uvidíme, jak ten Google Pixel točí bouřky. Jsem na to sám zvědavý, protože to Xiaomi jako by stálo za to, že jo. Uvidíme, co to let Google a jestli to vyladil. Bouřka ještě bude. Takže se bál, že už nebude nic a vypadá to, že ještě něco tam bude. Přesně takhle ta bouřka tady byla loň zhruba touhle dobou. Pěkný. Zkusím vám to zazoomovat na dvojnásobný zoom. Co to provede? Jestli náhodou by to nebylo trošku lepší, což se schválně, jak tam není to světýlko. Uvidíme. Sakra, teď jsem čuměl na bouřku a ne na displeji. Do prkínka. Možná, že bych to měl usunout trošku, a to je takhle. Ale tam jsou vidět. No, tak je to na dvojnásobným optickým, což jako nevypadá úplně marně. A tamhle je ten velký strom vedle té budovy. Takže mohlo by to něco... Co to bylo? Mohlo by to něco zachytit. Máme tady na internetu takový fámy, že vyvolává někdo bouřky, že jo, a blesky. Tak jsem si říkal, že tak něco natočím. Z těch 60 fps by to mohlo udělat docela super záběry, že jo. A hlavně je tam ten optický zoom dvojnásobnej teďka. Takže teď by to mělo být úplně super. Ale
musím vám říct, že ten blesk vypadal úplně ultrajasně. Ultrajasně čistě. Jo. Takže možná, že je zaznamenaný. Doufám, že nemám omatlaný mobil. To by mě zamrzelo. Podívám na to. Sorry, teď to vám to tam zasvítí. Podívám na to. A mělo by to být v pohodě. Tak. Mordýlek ofouknutý. Nevypadá to úplně marně. Takový střed by měl být. Já bych vás měl kousek posunout. Nedraj. A odsud by to mělo být namířený na někam takhle. Takže snad teď. A je to ofouknutý. A už se to zaostřilo. Stejně to mi nějaký šubrnk na tom. Tak já to čistím lidi. Ještě tady mám ubrousek jeden, takže vám to očistím. Ať to je úplně. A mělo by to být ultra clear, ale furt nechápu, co to tam je za... A je fuč. Tak uvidíme. Tak se uvidí, jestli ještě něco ponahraje. Se přesunulo. Asi nejspíš to. Přesně, který to je směr. Jestli to je vlastně směr Rychlov, nebo kde to tam je. Jožnohnice. Skoro nikam na Jablonec bych řekl. Asi tříská nad Jabloncem, asi blízká nad Jabloncem. A někde tam na Rádle nebo někde, nevím. Rozumím, je to daleko, protože nejsou slyšet ohromy.
Jsem zvědavý, jak ten Google Pixel Pro to nahraje, ta osmička. Protože tohle by měl mít Google podladěný. A těším se na to, protože jak to uploaduju na YouTube, tak Google okamžitě udělá zase aktualizaci, takže když nahrávám, čím víc nahrávám na YouTube, tak tím víc, tím líp mi to nahrává. No, takže podle mě Google tajně vyladuje lidem pixely. A tak, abych jako výrobce, jako člověk, jako technik jen to schvaluju, takže čím víc nahrávám, tím víc oni to odladějí, tím to seštulujou a tím lepší to je, že jo. Svítí. Jo. Tak, jak se napadlo. Já jsem se těšil, že bude pršet, že se umějí mladě doufat. Běžel blesk teďka ze spoda po mraku. No, zajímavý. Jsem ještě nevěděl. Takže to tam na tom záznamu je vidět. A těch 60 FPS je si mám.
tuto nebožskou bytost, i nebesa budou vrtnout nejbožnějšího člověka, nebo nejbožnější bytosti z ní. Tito kokainoví velmistři si neuvědomují, že člověk na kokainu nesnese býti ponižován, za primitivní slučován velmi složitých algoritmů, jenž člověk nepoznáší duchovní rozměru do božského stavu, do božské mysli, prostě toto uvěřit na nesmysl. Tak co, bude nějaká show? Vidíme si do hlavy nějaký vůdce. Dokážete si vůbec někdo představit, že by někdo na této planetě vlastnil zbraň, kterou by dokázal zničit celá města pomocí bouřky? A že by to jenom pořád ladil a ladil a ladil? A že by mnoho jedinců vědělo, že jde tak kousku zlikvidovat třeba velkou město nebo i malý město. Dokážete si to vůbec někdy představit, že by ty prostě nejenom začaly cístat přes jen těch míst, tam by se pravděli. Komunikační blesky. To jsou komunikační blesky. To si vysílají zprávy. A co vidíte? Co jste viděli vy?
jste udělali, napište mi to do komentářů, co vám ten les připomíná, mě to přišlo jako komunikační les. Vysokorychlostní internet. Vysokorychlostní internet. Tam to byl jenom spojovací, tenhle byl silový. Já tam poslal nějaký kvantum. Nějaký hodně moc energie se poslal, bo tam tam. Pak je ta obloha uzemněná, že to do ní získá. Kdo takovou technologii získá? Člověče, to by se muselo zranit strašně moc bouřkových mraků. To by byly vyrovnávací nápoje bouře. Že by jedna bouřka byla nabitána 200 miliard voltů a druhá nabitána 400 miliard voltů a že by mezi nimi proběhl srovnávací výpoj. Možné by to bylo. Že? Kdy asi to další už nebude? Co? Asi se na to vyprdne. Jsem slyšel na nějaký masakr. Už je to vprd. Že vám to stačí. Že vám to stačí. No už to stejně moc neblízká. Ty plochý blesky už tam byly. Už tam žádný jiný nejsou. Ale to nějaké podrostlé, že ne? Já to se odráží tamhle to. Aha. Nic tam není. Konec bouřky.